Kojonkowski mu za nominaci pro střední můstek, protože právě mezi Hildem a Evansenem byla ta tlačenice o 4. místo. Jakobsen, Romer a Bardal měli účast jistou. Kukuť. Kukuť. Ty tak cvičíš, jo. Ty tak cvičíš, tak se ti to líbí. Tak se ti to líbí na bříšku, ano. Tak se ti to líbí na bříšku. Tak se ti to líbí. A ty jsi šikulka. Ty jsi šikulka malinká, no jo. Ty jsi šikulka. Ty budeš povídat? Budeš povídat? A bum. Bum. Stačí? Co? Stačí? Stačí? Odpočíneš si. Tobě se to líbí na bříšku, že jo? No jo, ty máš přehled, co se kde děje. No. Ale neříkej. Neříkej. Za chvíli polezeš, jo? Za chvíli polezeš. No jo, bublinky děláš, bublinky.